Krásné odpoledne, vážení posluchači. Tady Svobodný vysílač CS, vysílání z kladenského studia. Dnes máme pátek 21. srpna 2015 a vy posloucháte pořad se šéfredaktorem Ironetu panem VK. Vedle mě je také náš kolega Vladimír Kapal, kterému nyní dávám slovo. Dobré odpoledne, vážení posluchači. A samozřejmě na Skypeu je náš host a také Vítek, takže já mu teďka dávám slovo. Vítku. Já taky zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače CS, kteří nás poslouchají, i ti, kteří nás neposlouchají, ale rozhodně by měli. A předávám mikrofon i Johance. Přeji hezké odpoledne, vážení posluchači, zdravím vás všechny. A samozřejmě je tady náš velký host a už i přítel a kamarád, pan šéfredaktor VK. Prosím, slyšíme se? Přeji pěkný večer všem posluchačům. Ano. Tak, slyšíme se? Slyšíme se, VK nás zdravil. Ano, slyšíme se výborně, takže Vladimíre, povídej. Takže my jsme sice uvedli v programu, že se budeme bavit především o financování Spojených státech, a to také budeme. Nicméně, když jsme připravovali tento pořad, tak jsme si neuvědomili, že vychází právě na legendární datum 21. srpna, a tak bych zpočátku krátkou chvíli chtěl věnovat povídání s panem šéfredaktorem VK o lidské svobodě. Nechtěl bych se vracet k 68. roku, byť jsem ho prožil přesně ten den u rozhlasu na Vinohradské třídě, ale chtěl bych spíš hovořit a s panem VK si povídat o tom, jaký je stav obyčejné lidské svobodě u nás a jinde ve světě. Vysvětlím proč. Byli jsme se Soňou Zikmundovou pár dní v Amsterdamu a byli jsme nadšeni fantastickými lidmi a fantastickou svobodou, kterou tam ty lidé mají. Neexistují tam žádné svazující, zotročující předpisy. Chodí se přes silnici kdesi na manou. Jezdí na kolech tisíce cyklistů tam, kde se jim to zrovna hodí. Lidé si normálně sednou na chodníku s kávou nebo s pivem, ubalí si jointa. Zkrátka tam nevidíte. Za celou tu dobu návštěvy jsme v centru Amsterdamu neviděli jediného policajta. A to tam byly i velké akce, kdy představovaly se tam nějaké multikulty představení v tom parku. Nikde jsem neviděl policajta. Ti lidé byli naprosto svobodní. Oni chtěli jet na kole napříč jízdními pruhy, všichni dali jim přednost, aby ten cyklista to mohl dokončit, to odbočení třeba. Neviděl jsem tam žádný konfliktní stav, žádnou konfliktní situaci. Všechno probíhalo v pohodě a v klidu a s úsměvem. A o tom bych si chtěl malou chvíli povídat s panem VK. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak co vy na to říkáte? No tak já bych chtěl tomu říct především to, že je dobře to, co jste teď řekl, že to všichni slyšeli, protože to je přesně ten důvod, proč my jako redakce AE News, respektive Aeronetu, jsme se rozhodli založit svoji firmu právě v Holandsku. A proč tam vlastně máme kancelář a proč veškeré naše aktivity publikační vlastně originujeme právě z Holandska. Holandsko je svobodná země, poslední svobodná země v rámci Evropské unie. A kdybych to měl vzít z našeho pohledu, jakožto redaktorů AE News, tak holandský tiskový zákon nabízí něco, co jinde v celé Evropské unii už neexistuje. A nebo možná ani neexistovalo. Je to absolutní svoboda tiskového projevu. A to je právě, abych tak řekl, ten hlavní důvod, proč my fungujeme z Holandska. A mnoho čtenářů se nás třeba ptá, proč nefungujete třeba z České republiky. Ale víte,
když se podíváte, že v Holandsku můžete na ulici skutečně dělat cokoliv, včetně vlastně kouření té marihuany, tak to je jenom taková ta špička toho ledovce, protože ta svoboda je i v té mediální oblasti. Vezměte si, že podle holandského mediálního zákona nemůže a nesmí státní úřady Holandska požadovat po tiskových médiích a obecně po médiích třeba i na internetu, jakékoliv informace o zdrojích, informačních zdrojích, ani jakékoliv informace o spolupracovnících anebo návštěvnících svých serverů. Zákon to přímo zakazuje. Takže se nemůže stát něco takového, co se třeba stává v České republice, kdy napíšete nějaký článek, který je trošku ostřejší a najednou u redakce stojí policie a žádá si IP adresu dotyčného člověka, a jeho informaci o tom vlastně, odkud pochází, protože to, co napsal do diskuzního chatu nebo do komentáře pod nějaký článek na váš server, tak je prostě v rozporu třeba s nějakým zákonem. Jo? No, takže když třeba dojde, ještě dokončím, když teda byly třeba v České republice ty problémy, nebo teď poslední době jsou problémy v tom smyslu, že se jakoby snaží státní úřady přenést jakousi právní zodpovědnost za příspěvky na provozovatele serveru, tak my takovou zodpovědnost nemáme. Jo? V tom Holandsku prostě platí svoboda názoru v tiskové sféře a vy cokoliv napíšete nebo cokoliv řeknete někde v médiích, tak prostě je váš svobodný názor a nikdo vás nemůže postihovat. Nikdo nemůže po vás chtít, abyste předali státním úřadům IP adresu diskutéra, který napsal něco zprostějšího vůči třeba Cikánu, nebo něco ostřejšího proti někomu třeba z ministrů nebo ve vládě. Jo? Takže ta svoboda v tom Holandsku je skutečně výjimečná. Můžu to potvrdit, protože my jsme se se Soňou koukali v hotelu, kde byla samozřejmě televize se satelitem, tak naprosto volně tam byl uveden i všechny ruské kanály, které vysílají na satelitech, takže jsme se dívali, tehdy tam, když jsme tam byli, tak tam hořelo někde v té Sibiři, tak jsme se dívali na ty jejich zprávy naprosto normálně. Zkuste si to udělat tady u nás. Nicméně další takový poznatek. Když jdete po starém městě, které teda milujeme, tak narazíte na spoustu pouličních kamer. V tom Holandsku jsme se setkali jenom v několika případech, kdy byly umístěny kamery. Byly to třeba v hotelích, kde je napsáno v několika řečech: pozor, jste sledováni kamerou. Byly to kamery v muzeích, ale nebyla tam jediná kamera na veřejném prostranství, to znamená na náměstích, na ulicích. Tam kamery nejsou. A když jsem se tam ptal, tak oni říkali, že kdyby tam ty kamery byly, musel tam být ten nápis, který na to upozorňoval. A podívejte se, u nás máme překamerováno, koukají se nám do ložnic, koukají se nám do koupelen, nikdo s tím nic nedělá. Je to běžná záležitost, nudějí se ty městští policajti a tam nic takového není. A navíc, tam, jak jste říkal, pane VK, tam opravdu jsme viděli, jak si lidi sedli s nohama stečenýma do grechtu, nebo jako říkají chracht, a zapálili si tam mariánu, úplně v klídku. Navíc nemají tam záclony. Záclony v barákách. Ano, to je typické. Tam jsou byli ojedinělí, takže my jsme třeba jsme se tam prohlíželi a jeli jsme tou loďkou, takovou menší jsme si objednali, a tam v tom jednom houseboatu lidi obědvali, nebo tam svačili, nebo já nevím co. A Soňa si je natáčela na video a lidičky úplně v pohodě zamávali a bylo nás na té loďce, byla to malá motorová loď, bylo nás tam asi 10-12, a my mávali na ně, no prostě bezprostřední, příjemní lidé. Je tam na první pohled vidět ta nádherná lidská svoboda. Takže věřím tomu, že i v to, co se týče té sféry tiskové a mediální, tam ta svoboda
bude zřejmě taky. Já se musím přiznat posluchačům a vám všem, že to byl můj největší zážitek z toho Amsterdamu, i když jsme tam navštívili úžasné muzeum Vincenta van Gogha a Rijksmuseum, ale kanály a úžasná, fantastická svoboda lidí byl největší dojem, ze kterého se ještě vydýchávám, když to srovnám s námi. No, tomu není co dodat, no, je to tak. Takže já bych teďka s dovolením přišel k tomu tématu, které jsme anoncovali. Vítku, povídej. Já jenom k tomu Holandsku. Já si vzpomínám na rok 2008, kdy byl poprask nejenom tady v Holandsku, ale po celé Evropě. Byl vydán totiž film Fitna, který publikoval známý, oni mu říkali populistický, já už jsem na to slovo poměrně alergický, ale dejme tomu populistický poslanec Geert Wilders. A v Holandsku jednalo se o film protimuslimský, protože oni tam s nimi také mají problémy. A v tom Holandsku, byť je to svébytná a řekněme velmi svobodná, nevázaná země, tak s tímto i oni měli potíže. Pamatujete si na to někdo? Pamatuju si na to já osobně velice dobře, i na toho poslance, ale musím ti, Vítku, říct jednu věc. A to jsem tady zatím neprezentoval. Na rozdíl od Londýna nebo Paříže, který jsou černá města, tak Amsterdam je město bílých. Je tam velice málo černochů a pokud jsou tam černoši, pohybující se po ulici, tak nejsou vůbec agresivní, tak jako jsou v Paříži nebo v Londýně, ale jsou velice slušní. A je jich tam velice málo. Je tam větší komunita muslimů, ale neviděl jsem jediného muslima nebo muslimku, který by se choval agresivně, který by něco si vynucoval, nebo který by se nechoval tak jako všichni ostatní. Ne, to jsme neviděli. Na rozdíl třeba od Paříže, kde jsme viděli agresivní muslimku, která řvala jak protržená v metru. Tady nic takového nebylo. Ty muslimové, je jich tam dost, ale chovali se velice slušně, kultivovaně. A navíc si nesmím opomenout, přihřeju si polívčičku svobodného vysílače. Představte si, že na té malé loďce jsme po těch kanálech jeli s rodinou z Iránu. Velice kultivovaní, evropsky oblečení. Pán sice neuměl anglicky, s paní jsme si povídali a při tom povídání, bylo to předtím, než jsme vyjeli s tou lodí, než jsme stáli ještě v tom přístavišti, tak jsme se dostali na tu jejich situaci se Spojenými státy a když jsem jim řekl, že jsme ze svobodného vysílače CS a dali adresu internetovou a že jsme na jejich straně ve sporu o jaderný program Iránu, tak jsme byli jejich. Byli velice milí, velice příjemní a bylo vidět, že to zřejmě nejsou muslimové, protože byli evropsky oblečení. To by jenom taková perlička. Já jestli můžu takovou malinkou jenom vsuvku, Iránci nejsou Arabové, ale jsou to Peršané. Peršané, já vím. A oni sice vyznávají jako islám, ale jsou původem Peršané a mají blíže ke klasické indoevropské kultuře než k arabské. Jo, takže Iránci jsou jako nám, Evropanům, velmi blízko. Ale jakkoliv se to zdá neuvěřitelné. Je to tak. Jo, ale je to tak. Je to tak. Navíc ona říkala, že státním náboženstvím tam je islám, nicméně ti, kteří ho nevyznávají, tak nejsou persekováni. A samozřejmě máte oba dva pravdu, to je to známá věc, jsou to Peršané, že jo. A ono, kdo zná skupinu Queen a čelního frontmana Freddie Mercuryho, tak to je vlastně taky z perského původu. Jeho rodina byla Peršani a je to Peršan z Zanzibaru. No. Tak a teďka bych se konečně teda dal na to, co jsme avizovali. Takže, pane VK, začněte vysvětlovat, jakým způsobem se financuje Amerika nebo Spojené státy a ono to bude mít souvislost zřejmě i s tou Kanadou trochu. No, tak to téma je velmi obsáhlé, jak se financuje Amerika. No, já to upřesním. No. Já jsem si to představoval, když jsme se na to téma domluvali, že bychom se zabývali
tím nejdůležitějším, to znamená sociálním a zdravotním pojištěním nebo systémem ve Spojených státech, protože tam je největší rozdíl toho, co je tady u nás v Evropě a jak všichni víme, Obama vyhrál první volební období především tím, že prohlásil, že změní a zlidoví zdravotní systém tak, aby byl zdravotní pojištění, aby bylo dosažitelné pro všechny. Takže takové dva témata sociální a to se samozřejmě rozvine. Jasně. Tak kdybych to měl vzít hodně ze široka, tak jelikož já jsem byl s rodinou 11 let v Spojených státech, tak jsme měli možnost jako rodina, česká rodina, poznat život ve Spojených státech úplně zevnitř. A dalo by se říct úplně do nejmenších detailů. Kdybych měl to vzít opravdu ze široka, tak první, co poznáte, když přijedete do Spojených států, začnete tam nějakým způsobem fungovat a žít, tak je ta skutečnost, že když máte práci, když máte zaměstnání, tak život v USA je strašně jednoduchý. Ve Spojených státech je velmi laciné jídlo, na rozdíl od České republiky nebo obecně od Evropy. To znamená, vydělat si na jídlo, to znamená na obživu, je velmi snadné a vy, když chcete si udělat život nebo snadný život tak, abyste si ho opravdu užívali, tak vám stačí, když budete chodit do práce jenom 2 dny v týdnu. Protože za ty 2 dny v týdnu vy si vyděláte na nějakou tu základní obživu, na nějaké to vlastní fungování a ten zbytek, ten můžete prožít takovým tím svobodomyšlenkářským způsobem. Samozřejmě, že pokud chcete takzvaně špárovat peníze, tak budete třeba pracovat třeba 7 dní v týdnu, to je samozřejmě, ale ten život v té Americe, pokud máte práci, tak je velmi snadný, velmi jednoduchý. Všem problém nastane ve chvíli, kdy tu práci nemáte, kdy o ní přijdete. A to je situace, která paradoxně nepostihuje ani, řekněme, přistěhovalce, protože ti přistěhovalci, kteří tam přijdou, tak jsou ochotni dělat za velmi malou nebo směšnou mzdu. A koho se to dotýká nejvíc? No problém se dotýká domorodců, Američanů, kteří se tam narodili. Takže v dnešní době, podle posledních údajů amerického ministerstva práce, je ve Spojených státech 100 milionů lidí na hranici chudoby. A jelikož Spojené státy mají 300 milionů obyvatel, tak to znamená, že 1/3, nějakých 33% Američanů, žije na hranici chudoby. A když si teda řeknete, co to asi tak znamená v těch Spojených státech, ta hranice chudoby, no tak ono se to odlišuje nebo odvíjí od toho, jestli žijete sám, nebo máte rodinu, máte děti a tak dále, ale ta chudoba v těch Spojených státech je trochu jiná, než třeba v České republice. Když jste chudí v České republice, tak to neznamená, že třeba nemáte auto, nebo neznamená to, že třeba nebydlí. Ale v těch Spojených státech je ta situace mnohem horší, protože tam, když jste chudí, tak jste opravdu chudí. A ta chudoba, nebo ten stát, jakým způsobem vám pomáhá se z té chudoby dostat, tak je poměrně drsná z pohledu Evropy. Co se týče sociálního systému ve Spojených státech, tak vy máte právo na takzvaný welfare, nebo v podstatě jakousi podporu v nezaměstnanosti. V těch Spojených státech je to takové specifické, že vy nenutně musíte být nezaměstnaní, abyste měli nárok na welfare. Naopak, ta situace je tam trochu, řekněme, paradoxní v tom, že obrovská spousta Američanů pracuje, chodí do práce, ale jsou závislí na sociální dávkách. To je tragédie. Čili vy k tomu, abyste nějakým způsobem mohli fungovat a žít v Spojených státech a nemáte práci, tak si musíte nějakou práci najít a ještě je to tak málo, nebo je to tak málo peněz, kolik si vyděláte, že ještě navíc jste závislí na různých
řekněme, dávkách, které ne vždy jsou nutně jenom finanční. Protože v Spojených státech, co se týče třeba sociální podpory, tak většina probíhá v naturálích. To znamená, že vy dostanete ne tedy přímo papírové kupony, oni jsou to elektronické karty, které dostanete, a na ty elektronické karty nakupujete potravy. Takže ten život chudých lidí ve Spojených státech je mnohem horší, než pokud mluvíme třeba o chudobě v rámci České republiky. Protože v rámci České republiky, vy když jste chudí nebo jste nezaměstnaní, tak dostanete na ruku nějakou hotovost. A co s tou hotovostí uděláte, to už jenom na vás. Žel, nebo možná dík, to je věcí pohledu. V těch Spojených státech je ta situace taková, že vy, kdybyste neměli práci a měli byste být jenom na sociálních dávkách, tak prakticky nevyžijete a nepřežijete. A to číslo těch 100 milionů Američanů, to je pouze důkazem onoho mnohokrát zmiňovaného globálního chudnutí. Protože americká střední třída chudne. A chudnutí Spojených států je projektem nebo součástí implementace nového světového řádu Spojených států. Zatímco část, řekněme, těch nejbohatších, 1-2% Američanů, neustále bohatnou, tak průměrně americká domácnost neustále chudne. A my jsme měli asi před měsícem nebo před měsíci na Aeronet článek o tom, jakým způsobem dochází ve Spojených státech k navyšování počtu krácených úvazků, a to znamená nižších mezd, které kryjí nebo v podstatě dělají ten základ amerického poklesu nezaměstnanosti, což je největší statistický podvod v dějinách Spojených států, se kterým se normálně v médiích operuje. Ano, skutečně ve Spojených státech klesla nezaměstnanost od roku 2012 až teď, až vlastně od roku 2013. A jenže, když se podíváte na ta data, statistická data, to znamená, jaké typy jednotlivých oborů nebo jaké typy práce vlastně způsobily pokles té nezaměstnanosti, no tak vidíme, že jsou to krácené úvazky. To znamená, vy jdete pracovat, ale jenom na zkrácený úvazek. To znamená, dostanete zkrácenou mzdu, zkrácený výdělek. A řekněte mi, je toto známkem, nebo je to plnohodnotný pokles nezaměstnanosti? No samozřejmě, že není. Protože vy, když si vyděláte jenom polovinu, no tak nepřežijete. A najednou někdo se ptá, proč takový nárůst chudoby ve Spojených státech, proč 100 milionů lidí? No protože většina těch lidí najednou už nemá plná zaměstnání, ale většina těch lidí chodí do práce na zkrácený úvazek. A to, co si vydělají, tak jim nestačí a potřebují welfare dávky, potřebují ty potravinové kupóny nebo ty karty elektronické, aby vůbec přežili. A to je nejlepší příklad globálního chudnutí v realizaci nebo v podání ve Spojených státech. Čili to je ta hlavní zpráva, ta hlavní informace, jakým směrem nebo kam míří Spojené státy. A teď mi řekněte, co ti lidé, kteří jsou jenom na těch dávkách a tu práci nedostanou, tak co dělají, když jste říkal, že za ty dávky nemůžou přežít? Co dělají? Ty potom jsou ty s těma trestnými činama. Ano, bohužel. Největší vlastně procento trestných činů páchají ve Spojených státech stále a pořád černoši, ale velmi rychle je dohání hispánská komunita a především ta komunita, která se již narodila ve Spojených státech. To znamená děti hispánských imigrantů. A já vám tomu řeknu, proč tomu tak je. Protože úplně jako přes kopírák to takhle funguje ve Švédsku, v Norsku a v dalších zemích ohledně arabské imigrace. Ta první vlna přistěhovalců do Spojených států, to jsou hosté. To jsou hosté ve Spojených státech, kteří mají v
v podvědomí zafixovanou informaci, ano, my se tady musíme nějakým způsobem chovat slušně, aby nás nezavřeli. Jo, v tom podvědomí to prostě pracuje. Čili ta první generace těch přestěhovalců, ta se chová slušně. Ale když mají děti a ty děti se narodí v hispánské rodině, tak to už jsou právoplatní, pravověrní Američané. Ale jsou to stále Hispánci. Čili oni mají problém se prosadit na trhu práce. Hispánci mají trošku takovej, já bych řekl, oni se hodně zhlukují do jednotlivých get. To je problém jako s Cikánama v Česku nebo i s Arabama. A hispánské komunity, zejména ty chudé, tak se velmi často organizují do různých gangů. Takzvané hispánské gangy je velký problém ve Spojených státech, hlavně na jihu a na jihozápadě Spojených států, Kalifornii. Takže ta chudoba těch Hispánců způsobuje, že ty věznice kromě černochů naplňují postupně i Hispánci, ale ti Hispánci už jsou Američané, kteří se ve Spojených státech narodili. Takže není možné pro ty lidi nějakým způsobem toho moc udělat, protože když ta práce ve Spojených státech není, tak oni se musí nějak uživit. Když nemáte co jíst doslova, nebo nemáte kam hlavu složit, no tak té hispánské komunity je to tak, že oni se, jak se říká, se skupí dohromady, vytvoří gang a ten život si vystaví a vybudují za hranou zákona. To znamená, jakmile je nějaký problém, nejsou peníze, tak Hispánci okamžitě jdou do toho biznisu s dílováním drog. Jo, protože to je nejrychlejší cesta ve Spojených státech, jak se stát úspěšným a finančně zajištěným. Bohužel, jak teď se objevily poslední informace, distribuce drog ve Spojených státech se stále více častěji týká amerických bělochů, bývalé střední třídy. Má to souvislost s hypoteční krizí. V roce 2008 spousta lidí ztratila domy, ztratila hypotéky a když spadnete z vrcholu nebo z nějakého standardu dolů, tak ne všichni se dokážou s tím propadem srovnat a vyrovnat. Někteří lidé prostě najednou zjistí, že takovým způsobem nedokážou žít a mají buď tu možnost teda, že si zakoupí třeba v tom Home Depotu pro vás a tak říkajíc si to hodí a ti odvážnější ti se dají prostě na cestu za hranou zákona. To znamená, začnou nejprve třeba dealovat marihuanu, protože když by náhodou někdo chytí v Spojených státech, tak za marihuanu jsou nižší tresty v některých státech, některých ne, některých se to nerozlišuje, jestli dealujete heroin nebo marihuanu, to rozdíl není. Takže spousta bělochů, amerických bělochů prostě začíná se chovat podobně jako Hispánci nebo kdysi Černoši. A kdo za to může? No víte, to je právě ten americký kapitalismus nebo ten americký sen, který byl postaven nebo od začátku postaven na té myšlence, na principu vydělávat velké peníze a v obchodech platit málo. A je to model, který byl postaven vlastně na petrodole. Čili tato věc je bohužel už pasé. My se tady v tom pořadu asi dostaneme k petrodolaru. A dnešní Američané prostě, nebo bývalá střední třída, je teď na tom tak špatně, že je schudlá, sice má práci, ale na částečné krácené úvazky a 100 milionů Američanů na hranici chudoby, to je takový plikající a křičící vykřičník, který by americká vláda měla řešit, ale pochopitelně neřeší. Jinak jste se zmínil, že si tam koupí pro vás. Ano, Spojené státy patří v počtu sebevražd ke špičce světových statistik. No, tomu není co dodat. To je jenom na okraj.
Takže Vítku, máš k tomu něco? Tady k tomu asi nemám přímo nic, já spíš potom ohledně těch zdravotních pojišťoven a tak dále. Takže se na ně dáme, pane VK, no? No, dobře. Čili co se týče té slavné nebo neslavné Obamovo zdravotní reformy, tak víte, to bylo řešení, nebo má být řešení té kritické situace, která ve Spojených státech probíhá dekády a dlouhé dekády. Víte, ještě před tou Obamovou reformou, mluvil jsem o tom předminule, to fungovalo tak, že když jste chtěli mít zdravotní pojištění v uvozovkách ve Spojených státech, tak to pojištění vám platilo jenom na ty eventuální nemoci, kterými zřejmě a téměř garantovaně nikdy trpět nebudete. Protože pokud byste měli jste v rodině nějakou historii o nějaké chorobě, tak při podpisu pojištěnecké smlouvy se na takové choroby vztahovala výjimka. A vy ze zákona jste byl povinen ty choroby v rodině, i své choroby a svých sourozenců a rodičů a prarodičů do toho dotazníku při sjednávání pojištění uvést, protože jinak byste se dopustil podvodu a trestného činu. Čili například pokud máte v rodině cukrovku, nebo tam jsou sklony k cukrovce nebo k nějakému jinému dědičnému onemocnění, tak vás pojišťovna vůbec buď nepojistila, anebo vás pojistila například jenom ze 30, 40 nebo 50%. Poté, co byla schválena, nebo spíš takovým zvláštním způsobem exekutivním prosazena takzvaná Obamova zdravotní reforma, tak došlo v opačném gardu k jiné takové zvláštnosti, že v podstatě najednou Američané byli povinni si koupit zdravotní pojištění. Ale to americké zdravotní pojištění, nebo to povinné americké zdravotní pojištění, to je v podstatě komerční zdravotní pojištění, které tam fungovalo do té doby, než ta reforma byla vůbec přijata. Čili vy, když dneska ve Spojených státech máte toto povinné americké zdravotní pojištění a náhodou se stane, že onemocníte nějakou závažnou chorobu, tak to univerzální americké zdravotní pojištění funguje takovým způsobem, a v tom je rozdíl oproti minulosti. Nemocnice ve spolupráci s pojišťovnou musí pro vás zajistit ve smluvním zařízení takové ošetření, abyste neumřel, to znamená, abyste získal odpovídající zdravotní péči, která odpovídá vašemu finančnímu standardu. A to je přesně model, který chtěla zavést v České republice Topolánkova vláda. Já to trošku rozvedu. To, co platí teď ve Spojených státech ohledně toho povinného státního zdravotního pojištění, tak pro pacienta znamená, že například, dejme tomu, že vy trpíte například nějakým druhem rakoviny. Například, já nevím, leukémii. A tak ta pojišťovna, když vy jste pojištěn v rámci Obamova zdravotního pojištění, tak ve spolupráci s vámi a ve spolupráci s vybranou nemocnicí připraví pro vás léčebný plán. A ten léčebný plán spočívá v tom, že vy, když například nemáte dostatečné finanční krytí na různé, řekněme, pomocné nebo podpůrné procedury, tak získáváte od nemocnice pouze základní minimální ošetření. Jo? Čili když vy chcete něco navíc, tak si ho musíte normálně zaplatit. Čili ta Obamová reforma spočívá v tom, nebo má třeba efekt pro ty lidi, kteří přijdou do nemocnice s nějakou trivialitou. Například, já nevím, se zlomenou rukou.
Jo, pokud jste měli dříve zlomenou ruku, no tak jste si museli zaplatit třeba $12,000 za to, že vám tu ruku dali dohromady. Teď, když máte Obamovo státní zdravotní pojištění, tak v rámci té pojistky oni vám tu ruku dají v nějaké té základní verzi dohromady v rámci toho pojištění. Ale co se týče náročných zásahů nebo náročných operací, tak to pojištění zůstává v té původní, řekněme, soustavě toho takzvaného Kaiser systému, to znamená komerčního pojištění s výlukami. A když máte složitější onemocnění nebo jste složitější případ, tak si musíte veškeré takzvaně nadstandardní výkony hradit. Čili to byl stejný způsob, nebo je to stejný způsob fungování povinné zdravotní péče nebo povinného zdravotního pojištění, jako měl fungovat v České republice při té reformě nebo v návrzích tehdejší Topolánkovy vlády. A co se stane, když na tu náročnou operaci ten člověk, který používá to Obamovo státní pojištění, když na tu náročnější operaci prostě nemá? Vezme si, ano, to se řeší hypoték. To znamená, že vy si vezmete na svou nemoc, na svůj zákrok si vezmete hypoték, většinou druhou nebo třetí. To znamená... Já nevím, jestli to není trošku šok pro české posluchače, ale v Spojených státech je úplně normální, že na lékařské zákroky se berou hypotéky. A jestli ten člověk, jak jste prvé říkal, má Kurzarbeit, to znamená zkrácenou pracovní dobu, pobírá nějaké dávky od státu a veme si tu hypotéku, tak je přece předem jasné, a navíc, jestli jste, jak jste říkal, je druhá, třetí, že on je nikdy z toho minima, který dostává, nemůže zaplatit. To je samozřejmé, protože ve Spojených státech neexistuje státem garantované důchodové pojištění nebo důchod, takže Američané pracují až do hrobu. Než za nima zavřou to dřevěné víko na rakvi, tak pracují. Chodí ráno na 6 a jestli jim je 75, 80, 90 let, to nikoho nezajímá. To znamená... Protože na starobní důchod ve Spojených státech mají nárok pouze federální zaměstnanci. Stát se federálním zaměstnancem, to je bingo, to je terno ve Spojených státech. Jo, protože tím mají státem garantované federální důchody. V soukromém sektoru, jenom dokončím, velmi výjimečně, a jsou to jenom ty největší organizace, největší společnosti. Například Northrop Grumman, Boeing, automobilky v Detroitu a společnost Remington, Raytheon a některé další zbrojařské firmy nabízejí zaměstnanecké důchodové pojištění. To znamená, že ty lidé, co dělají ty lidé, když jim je 70, jsou nemocní, už tu práci vykonávat nemůžou, taky dělají, to vám řeknu, protože já, když jsem začínal v Spojených státech, hned první 2-3 měsíce, tak jsem vozil pizzu a tak vám můžu přesně říct, jak to funguje. Ti lidé dělají snadné, lehké práce, které ve svém věku můžou dělat, takže většinou rozváží pizzu autama. Sedí v autě a normálně rozváží pizzu. V Americe navíc je taková další zajímavost nebo perlička, tam vám nechají řidičský průkaz velmi, velmi dlouho. Odeberou vám ho jenom skutečně, když naprosto nevidíte. Když nevidíte na 2 nebo na 3 metry. A jak to je s zdravotně postiženými, prosím vás? No tak záleží na tom, kdy to své postižení nebo jak jste ho získal. Od narození. Tak od narození, tak to znamená, že když máte postižení od malá, tak jste plně na Petrek své vlastní rodiny. To znamená bez jakéhokoliv příspěvku státu? Co se týče příspěvku pro tělesně postižené, tak stát se o vás nějak prostě starat nebude, ale řeší se to prostřednictvím místních církevních kongregací Spojených států. Já jsem se totiž kontaktoval s pár postiženými lidmi například z Minnesoty a tam oni říkali, že dostávají od státu, nevím teda, jestli to je čistě federalizovaná záležitost, federalizace, anebo jestli to řeší pouze stát od státu. Každopádně tam dostávali nějakou jakoby státní příspěvek a tak dále. Nějakou rentu.
rentu, ano. No, prosím vás, záleží na tom, jakým způsobem nebo kdy k tomu úrazu došlo. Protože takzvané rent for disabled, to znamená důchod pro tělesně postižené, tak je jedna z forem kompenzace pro federální zaměstnance a pro vojáky stát. Jo. Vy v nějaké chvíli nebo v nějakém okamžiku, pokud se stanete tělesně postiženým nebo jste od narození tělesně postižení, tak zůstáváte na bedrech rodiny, která se o vás musí postarat, a příspěvky, které můžete dostat, tak od federální vlády, hlavně tedy od jednotlivých států Americké unie, které můžete dostat, tak jsou velice limitované, protože za vaše postižení vy dostanete například tyhle slevy na jednotlivé, například na dopravu dostanete, když teda si to můžete dovolit, dostanete příspěvek na ježdění, to znamená na speciálně upravené auto, to jako ano, to dostanete poukaz, respektive potvrzení od DMV, to je úřad, kde si něco v podstatě jako by byl dopravní inspektorát, jo? Takže tady ta DMVčka zařizují pro tělesně postižené. Čili vy dostanete vlastně pomoc k tomu, abyste se mohli ve Spojených státech sami o sebe jako postarat. Je tam, myslím, navíc ještě příspěvek na bydlení s úpravou bezbariérového přístupu, to tam vím, že tam je, a příspěvek je tam na auto speciálně upravené, jsou tam potom některé výhody v daňovém systému, že když podnikáte, jakožto tělesně postižený, tak tam máte ještě levy na odvodech, na daních. Ale obecně tam není taková pomoc, jako je například v evropských zemích, v České republice, kdy samotné postižení vám dává mandát k tomu, abyste pobírali nějaké velké, vysoké renty. Ve Spojených státech Plzně. Tam je všechno, co se týče pomoci jednotlivým vlastně postiženým lidem, tak je to na bedrech rodiny, a v druhém segmentu nebo v druhém okruhu jsou to jednotlivé místní charity a církevní kongregace. Ano. A ohledně tedy, když se vrátíme zpět ke zdravotnímu pojištění jako celku, máme tady ten Kaiserův systém, který je jakoby původní, lehce modifikován Obamou, který byl schválen a představen už dávno za ještě Nixona, prezidenta, 18. února 1971. Potom byl modifikován, kdy přišla Hillary Clintonová, která byla v 90. letech nasazena pro reformu zdravotnictví, ta nevyšla, potom byly to, že v roku 2003 ten taky modifikoval, výsledek byl, že lidé platí na pojištění ještě více, 2/3 lidí ještě více než předtím. A ohledně, když se vrátíme k těm zdravotním pojišťovnám, které maximalizují zisky, dvojnásobí, trojnásobí akcie, ceny akcí Vis Humana, United Health, tuším a tak dále. Tak co se týče posudkových lékařů, já jsem slyšel, nebo tady jsem si našel informace, že oni jsou bonifikováni, nebo respektive jsou jim poskytovány bonusy v případě, kdy oni zamítnou jakýkoliv lékařský úkon v rámci teda určitého pacienta. To znamená, čím více zamítnutých dopisů pro doporučení, pro úkon jakéhokoliv typu, ať je to rentgen, ať je to chemoterapie, cokoliv, tak je to výhra. Oni dostávají bonusy a samozřejmě ruku v ruce s lékaři, protože samotní lékaři také dostávají odměny a různé bonusy k platům, ještě k základním platům také za co nejmenší poskytování péče. Jak to je vlastně s tímto? Jenom bych doplnil. Péče na pojišťovnu. Ne ty, co se hladí plně. Ano, aby ušetřili pojišťovky. Ano, přesně tak. Přesně tak. Prosím vás, Spojené státy je země, která není pro starý. To je vlastně jméno jednoho filmu dokonce, teď si vlastně vzpomínám. Je to tak. Tahle země není pro starý. Víte, Spojené státy jsou kolébkou toho typického surového kapitalismu, protože Spojené státy vznikly
na bedrech takzvaných self-made menů, to znamená lidí, kteří se takzvaně udělali sami. Jo, vybudovali tu Ameriku úplně, nebo vytrhlí z náručí původních domorodých obyvatel, přičemž se to neobešlo bez obrovské genocidy domorodého obyvatelstva. Spojené státy jsou zemí z největší a z nejbrutálnější genocidou v lidské celosvětové historii. Bílý muž vyvraždil přes 100 milionů indiánů při osidlování území Severní Ameriky. A takže tady ta země, vyrvaná z náruče domorodců, umožnila přistěhovalcům, schopným bílým přistěhovalcům se takzvaně realizovat. A tento odkaz předků, legacy, je v podstatě zachováván ve Spojených státech dodnes, že vy se musíte postarat sám o sebe. Ve Spojených státech se nikdo o vás nepostará. Ano, vy můžete říct, tady se o mě postará stát v tom smyslu, že mi dá slevu nebo na poukazu slevu na přestavbu vozu nebo na zakoupení vozidla pro invalidy, tady dostanu nějakou slevu, tady dostanu slevu na daní a tak dále, ale ve výsledku to není vůbec žádná pomoc, protože vy, abyste přežil, tak se musíte postarat sám o sebe. Takže invalidi, nebo obecně postižení lidé, disabled, ve Spojených státech jsou velmi aktivní, myslím jako podnikatelsky. Jo, fungují teda hlavně na internetu, snaží se podnikat z domova, z domu. Já sám jsem zažil majitele provozovny na opravy aut, nebo autoopravny, který byl na vozíčku, který přišel o obě nohy v Vietnamu, to znamená nebyl postižený od narození, ale až potom, co byl ve Vietnamu. A byl velice aktivní, jo, řídil celou opravnu a komandoval všechny lidi, ale z pozice vozíčku. Já, když jsem teda s ním mluvil, jak teda mu to funguje, tak on byl poměrně bohatý, měli 4 auta, měli velký dům, dařilo se jim dobře, takže to byl takový pěkný příklad toho, kdy člověk s tělesným postižením funguje úplně normálně jako běžný Američan a on mi řekl, že on jinak ani nemohl. Že by kdyby si začal uvědomovat, že je postižen, že nemůže chodit, takže by si musel sáhnout na život. A tak se musel sebrat a prostě dát dohromady, vzal si čuku a spustil a otevřel autoopravnu, na vozíčku. Čili ta Amerika se s nikým nemazlí. Jo, to je jasný a kdokoliv má nějaké naivní představy o tom, že ano, Amerika je zlatá země. Je zlatá země, když jste zdraví. Když můžete pracovat, tak je zlatá. Ale v okamžiku, kdy máte jakýkoliv problém, jakéhokoliv charakteru, tak je skutečně ta země velmi tvrdá a je to země, která opravdu není pro starý. Že? A z toho důvodu jsem se jel podívat do Kanady, ale z Ameriky nebo ze Spojených států jsem viděl jenom na 2 dny Niagara Falls. Ono totiž v té Kanadě to je úplně přesný opak, nebo aspoň co mám, protože tam byl vlastně socialistický premiér Tony Douglas 1961-71 a ten právě zavedl státní zdravotní pojištění a tam je to, samozřejmě jsou tam dlouhé čekačky, 9-10 měsíců prý, ale co se týče standardních úkonů a elementárních zákroků ohledně zdravotní péče, tak ty jsou tam naprosto zdarma. Víte o tom něco, pane VK? Ano. Zdravotní péče v Kanadě je zdarma. Kde veškerou péči v Kanadě hradí stát. A jenom k tomu, že Kanada je jiná. Kanada to je úplně jiná země. To je země plná byrokracie, kde polovina národa mluví anglicky, polovina francouzsky a chování lidí je tam daleko bližší tomu klasickému evropanství. Byrokracie na úřadech je tam neskutečná.
tam žádat o něco, to je jako v Praze, jo, to prostě to je něco neskutečného. Čili myšlení a mentalita Kanaďanů je úplně jiná. Lidé v USA si to dělají srandu, dobírají si Kanaďany, že jsou trošku střelení, že jsou trošku mimo. Weird, úplně jako divný, protože nechápou jejich mentalitu. Za to ale Evropané, když přijdou do Kanady, tak se cítí jako doma, protože ta Kanada, myšlení lidí, jednání na jednotlivých pořadech, tak je to takový, jako byste byli prostě v Evropě, doslova. A to můžu, pane VK, potvrdit z osobní zkušeností, protože jsem tam byl pozvaný a cítil jsem se tam opravdu, jako kdybych byl v Evropě. Pravda, nebyl jsem ve frankofonní, ale v anglofonní části země, protože francouzsky neumím, ale že bylo to přesně to, jak jste říkal, a proto, když mě tím mý přátelé zvali, abych si prodloužil pobyt tam, že mi to uhradí, a jeli jsme se podívat do Spojených států, tak právě kromě té zmiňované Niagáry jsem vůbec neměl chuť, po tom, co jsem věděl, jak se ve Spojených státech žije, tak jsem tam ani neměl chuť jet. Já jenom, Vladimíre, navážu. Také mám osobní zkušenost. Měla jsem na bytě americkou dívku na konci 90. let. Byla to dívka z Montany a ta nikdy nebyla u pana doktora za jejich 17 let. Rodina jí vždy dala silnou polévku, když měla nějaké nachlazení a zrovna u nás se nachladila, měla nějakou chřipku a k doktorovi šla u nás opravdu poprvé a byla z toho dost udivená a říkala, že je to tam opravdu velice drahé, tak jen taková moje osobní zkušenost. A je to tak? No, je to normální. Já jenom tomu řeknu jednu věc. Například na středozápadě, když jedete mimo město, do různých těch osad a vesnic, těch bydlí jednotlivých, tak v těch malých osadách nebo v těch vesničkách nebo městech, abych to řekl správně, tak na ulici normálně vidíte celkem jako mladé lidi, mladé, 30, 35 let věku a mají vypadané zuby. Jo, třeba chybí jeden zub vepředu, dole, nějaký špičák nebo takhle. Úplně normálně. Přijdete do obchodu a mladá dívka, prodavačka a usměje se a chybí vpravo nahoře zub. Jo? Úplně normálně. A já když jsem potom vlastně zjišťoval, jako co se to děje, nebo jestli tam nejsou nějaký choroby, nebo v těch oblastech člověk nikdy neví, tak potom, když jsem potom pátral, tak jsem vlastně zjistil, že ti lidé to mají takhle kvůli tomu, že prostě nemají na toho doktora a nemají vlastně to pojištění tak, aby nějakým způsobem jim třeba, já nevím, kazem nakažený zub mohl třeba vyvrtat nebo jim nějak jako prostě pomoct. A tyhle ty stavy jsou takové, že třeba když vám začne bolet zub a nemáte na jeho léčbu, protože se vám třeba, nevím, rozjede zánět a je tam někde kaz hluboko, kanálky zanícený, tak prostě nemáte na tu léčbu, aby se za to dali těch $3,500. Jo, kdy za jeden kanálek, jenom tak pro informaci, protože jsem taky byl v Americe u zubaře, tak tehdy v roce 2003, 3 asi, tak se mi rozjel zub, bylo tam nějaké vrtání, nějaké čištění kanálku a doktor mi povídá, že čištění jednoho kanálku je $800. Já jsem měl chycený 2, takže 1600 za čištění. Vrtání 450, léčení, jestli to chci s umrtvením, bez umrtvení za $150. A když jsem vlastně si to jak všechno nechal udělat, tak najednou jsem měl účtenku na téměř $2000. Jo, jenom za to, že mě bolí zub. No tak si přepočítejte si to na české koruny. Kolik ošetření zubu, jednoho zubu stojí. A tohle to právě lidi nemají, mnozí Američané nemají tady ty peníze, takže místo toho léčení a vrtání kanálku lalala, tak si prostě zvolí tu nejlacenější metodu a to je extraction. Vytažení zubu. Jo? Protože vytažení zubu je za $250.
Já jsem kdysi, když byl ještě živej... Takže je to drsný samozřejmě. A myslíte, že je to tak předražené záměrně, aby se co nejméně lidí dostalo pro tu zdravotní péči, protože to nemá takovou hodnotu? Takhle vysoké ceny jsou nastavené z několika důvodů. Za prvé, ty největší náklady tvoří takzvaná liability insurance, pojištění zodpovědnosti. Ve Spojených státech je takový trend, že jakmile někdo vám způsobí nějakou škodu nebo újmu, okamžitě ho zažalujete obrovské peníze. Někdy se tam říká frivolous lawsuits, to znamená frivolní žaloby. A aby byli lékaři kryti před těmito frivolními žalobami, tak musí platit takzvané pojištění zodpovědnosti z výkonu medicíny, jo? Z výkonu lékařské činnosti. A u těch zubařů je to tak, že oni platí velmi vysoké pojistky za toto pojištění a musí to promítnout do cen jednotlivých léčebných úkonů. A z toho důvodu vlastně jsou potom jednotlivé zákroky třeba u těch zubařů tak vysoké, že prostě se do toho promítá hlavně teda pojištění, které u jednoho lékaře může dosáhnout výšky až $150,000 měsíčně. Pojištění zodpovědnosti. $150,000. Vladimíre? Už nic. Dobrý. To znamená, že oni si předplácí potenciální možnost žaloby, takhle, že na to prostě budou mít. Ano, ne předplácí. Je to pojištění, že někdo zažaluje a oni ten soud prohrajou. Jo, to je to pojištění, že pojišťovna zaplatí potom případné výlohy, újmy, kterou někomu způsobí, anebo nespůsobí, ale prohrajou soud, protože to není jedno a to též. Vy, jakožto lékař, nebudete mít tolik peněz, abyste si najmul dobrého právníka a váš pacient vás užaluje, takzvaně, to znamená, nebo přežaluje vás, to znamená, on si sám vezme lepšího právníka, protože v těch Spojených státech je to tak, že právníci mezi sebou soutěží, kdo koho voškube víc v jednotlivých kauzách. Jo? To znamená, že ten právník vás přímo poňouká nebo popichuje k tomu, abyste podal žalobu, protože on si věří, že na té kauze vytříská velké peníze a vy mu dáte třeba 50-60% z celé kauzy. Jo? Čili je to biznis. Takže to je pěkná věc. Já jenom bych navrhoval teďka, že bychom si dali teda 10minutovou přestávku a pak bychom otevřeli teda kanál pro lidi, nebo ještě máte teda, pane Véka, něco k tomu tématu, co je ještě tam zajímavého? No, já nevím, jenom možná bych se ještě vrátil k té věci ohledně toho, že ve Spojených státech se pracuje až úplně do smrti. A jenom bych tady chtěl varovat, aby lidé skutečně toto měli na paměti i v České republice, aby nedovolili svým politikům něco takového implementovat do českých zákonů. Protože, jak to tak pozoruji, tak v některých těch vyjádřeních třeba pana Babiše se k tomu schyluje. V rámci různých reforem, důchodové péče nebo důchodového pojištění, jo, v různých tady těch náznacích. A pokud někoho zajímá, jak to vypadá, tak ať se jde podívat do Spojených států, kde lidé skutečně pracují až do své smrti. A není to pěkný pohled. Když vidíte starého člověka, který skutečně už by měl být někde v houpacím křesle, jo, v klidu někde a on se honí jak blázen a rozváží pizzu po městě ve svých, téměř 88 letech, což byl kolega tenkrát, když jsem s ním pracoval. Takže to je drsný. A víte, někdy si dělají prostě z toho lidé i srandu, že staří lidé ve Spojených státech, jo, že pracují až do takového vysokého věku, ale jednou ti lidé taky zestárnou a můžou skončit a dopadnout úplně stejně. A to je to smutné. A
Je to propaganda s těmi Flybirds, tuším, že se jmenují, jakhle ti šťastní důchodci, kteří lítají z New Yorku vždycky na zimu na Floridu a potom zase zpět? Nebo co to je za lidi? Samozřejmě to je pravda, ale to jsou prostě ti úspěšní Američané, kteří prostě si za ten život vydělali dostatek peněz a našetřili si dostatek peněz třeba na burze. Jo? Na burze fungovali nebo mají úspěšné podnikání a ti lidé potom skutečně můžou jít do důchodu třeba v 45 letech a létají potom na Floridu. A ano, samozřejmě jsou tam tací lidé. Amerika není jenom o chudých lidech, samozřejmě, že ne. Jasně, děkuju. Dobře. To je opravdu potřeba si tyhle ty věci uvědomovat. Takže já bych navrhoval, aby jsme si teda dali přestávku. Já vás tady opět stlumím a pak po těch 10-12 minutách se vám opět přihlásíme s tím, že teda zapneme náš redakční telefon a budete se moci zúčastnit samozřejmě naší debaty. Takže já vám prozatím děkuji a my si dáme písničku. Takže máme po přestávce, je tady pořad s panem šéfredaktorem z Ironetu, s panem VK a se mnou je tady kolega Vladimír Kapal a máme samozřejmě také našeho hosta na Skypeu a je tam ještě Vítek, takže slyšíme se, pánové? Slyšíme. Výborně. Také se slyšíme. Ano, super. Takže Vladimíre, máš slovo. No, já bych dal slovo teďka posluchačům. Teďka teda je tady posluchač. Jenom jednu věc, než se dovolají. Ano. Z toho, co říkal pan VK, co máme osobní zkušenosti, tak je vidět, že implantování amerického způsobu života sem k nám do Evropy a do České republiky není nic příjemného pro naše zvyklosti. Takže já zvednu ten telefon. Svobodný vysílač CS, slyšíme se? Dobrý večer, dobrý den, Tamara Koučka. Dobrý den, Tamaro. Chci říct, že mají jednu věc zadarmo v tom zdravotnictví přeci jenom. Ano. Aspoň v té Kalifornii. A to tu, že dělají pokusy na lidech. Pro ně je to úžasný, pro mě to byl pokus na lidech. A to, že můj kamarád, který tam žije, tak měl rakovinu prostaty, takže mu zavedli nějaký, ten systém se jmenuje Da Vinci, myslím, a je to nějaká kamera, kterou zavedou do těla, rovnou to operujou. No a teď měl před půl rokem něco se srdcem, tak mu to dělali taky, takže mu to nabídli zadarmo. Ano, takže jsou tam experimentální nějaký tyhle ty zkušební věci, to je asi jediný. Přeci jenom něco zadarmo tam je. Občas. No a s těma zubama před někdy 20 lety, když jsem tam byla poprvé, tak mi říkala ta jeho manželka, že kdo chodil na prevenci k zubaři, tak platil velice mírný poplatky. Kdo nechodil, tak platil jako velký ceny. No a to se změnilo, že jo. Změnilo se taky to, že dostávali penzi. Malinkou, ale dostávali, protože to platili celý život, jako my platíme nějaký sociální, zdravotní, nebo jak se to jmenuje, tak zrovna tak oni to měli. Ale taky se to změnilo. Změnilo se tam i, že třeba když byl kluk, který měl být odvedený a měl manželku a dítě, tak ho nevzali na tu vojnu, jo. A takovýhle hrozný změny se tam staly. No, tak to je všecko, co jsem tam chtěla říct. Já bych dodal, že spíš negativní změny, teda to, co říkáte. Ano, říkám negativní, no. Všecko. Tak děkuju, nashledanou. Děkujeme za postřeh, Tamaro, nashledanou. Takže pane VK? No, já to můžu pouze potvrdit. V Americe nebo ve Spojených státech došlo, řekněme, od těch 50. let minulého století k tomu posunu do té roviny nebo do té pozice, že z lékařské péče se ve Spojených státech stala komodita. Jo? Což ještě třeba před druhou světovou válkou úplně tak nebylo, protože tehdy třeba ještě za Franklina Delano Roosevelta ve 30. letech to bylo ještě tak, že například chudí lidé měli zdravotní péči u svých lékařů ne zadarmo, ale za takové symbolické poplatky, kdy náklady
na jednotlivou péči hradil zaměstnavatel toho daného dělníka, který pracoval pro jeho firmu nebo pro jeho závod. Jo? To znamená jakési zaměstnanecké zdravotní pojištění. A bylo to jenom díky tomu, že v té době ti lékaři byli přímo zaměstnanci těch jednotlivých fabrik a továren. A nemuseli tedy ti lékaři platit vysoká pojištění, protože už tehdy vlastně fungovaly ty žaloby ve Spojených státech, ale tehdy nemuseli platit ty velké lékařské pojistky z provozu vlastní lékařské činnosti, jo? Protože to všechno kryl zaměstnavatel nebo velká firma, velká fabrika. Takže je opět vidět, že samozřejmě je to horší a horší. Je to, bohužel nevím, kde až to skončí. Nebo myslíte, že tam dojde k nějaké změně k lepšímu v té Americe, v té zdravotní péči? Podívejte se, Spojené státy nebo Spojené státy jako stát si můžete představit jako laboratoř nového světového řádu, kde se zkouší na tom celém ekonomickém subsystému, co všechno lze realizovat a co už realizovat nelze. Nasunování jiného etnika, jiné kultury do Spojených států, i když Amerika je multikulturní už od svého založení, ale obrovská imigrace Hispánců a zejména Mexičanů v podstatě překreslila mapu, demografickou mapu střední třídy ve Spojených státech. A to, co se stalo v roce 2008, hypotekární krize, následně krachy hypoték, krachy bank, tak ukázali prostě tu skutečnost, že to bohatství Ameriky, nebo ten americký sen, který spočíval na blahobytu, že byla jenom jakási umělá bublina, protože ta bublina byla založená na spotřebitelském dluhu, na kreditním dluhu. V okamžiku, kdy krachly banky, kdy krachly hypotéky, krachly pojišťovny, tak najednou došlo ke schudnutí americké střední třídy. A těch 100 milionů Američanů na hranici chudoby je toho nejlepším důkazem. Takže ano, Amerika chudne a je to taková laboratoř toho, co si nový světový řád může určité skupině obyvatel ještě dobit. No, já jsem se včera dověděl, že Obamova administrativa rozhodla, že konkrétně u imigrantů z Mexika bude tvrdě je všechny, kteří od určitého data přijdou do Spojených států, budou pochytáni a deportováni bez výjimek zpátky. Je to zřejmě proto, že už ten systém, ten masivní příliv těch Mexičanů, protože známe ony záběry z těch videí, z těch, jak přelízají, jak mravenci tu zeď, takže si s tím už evidentně Američani neumí poradit. A je o to směšnější, že nám radí, a to jsem četl dneska na internetu, že bychom si měli tady v Evropě z těch několika tisíci imigranty z Afriky a ze Středního východu hravě poradit. A přitom oni si neumí poradit s daleko menším nebezpečím, to znamená Mexičany, kteří tam nechtějí parazitovat, ale chtějí tam pracovat. Já bych jen navázal, když Donald Trump činil prohlášení, tak ten nechce vyhnat opravdu všechny ilegály, Mexičany úplně všechny, takže pokud tam přijde republikán Donald Trump, což se rozhodne, tak to bude ještě horší než za toho Obamy právě. No tak podle toho, co jsem zase četl... Jestli můžu do toho vstoupit, nezlobte se, že vám skáču do řeči, ale prosím vás, Donald Trump je kandidátem nového světového řádu na post prezidenta. Ten v žádném případě žádné imigranty vyháněn nebude. Pokud si tohleto někdo myslí, tak je na těžkém mobilu. Všimněte si, co říkal Barack Obama předtím v roce 2008, než byl zvolen. Co všechno nasliboval, že zavře Guantanamo. Je dneska zavřené Guantanamo? Ne, bude se rozšiřovat.
Bude se rozšiřovat. Ano. Takže to, co říká prosím nás Donald Trump, to je určeno uším voličů. Ale podle... To v žádném případě nebude realizováno, protože ti, kteří stojí za realizací NVO, to v žádném případě nikdy nedovolí. A tohle to je pouze předvolební agitka. Ani Barack Obama, ani jeho vláda, že teď přitvrdí a začnou vracet Mexičany. Prosím vás, demokratická strana, Barack Obama jakožto kandidát demokratické strany, současný prezident, by položil, doslova zlikvidoval podporu hispánských voličů, kteří primárně volí demokratickou stranu. To je nesmysl. Prosím vás, to jsou pláboly nebo mediální takové šipky, které házejí směrem k voličům někteří mluvčí Bílého domu tak, aby uklidnili veřejnost. V okamžiku, kdy dojde na volby, tak všichni budou chtít hlasy hispánských a mexických voličů. Úplně všichni, a budou to i republikáni. A ti především. Protože republikáni, pokud chtějí vyhrát volby, pokud Donald Trump chce vyhrát volby, musí vyhrát na Floridě. Musí získat podporu kubánských imigrantů, kteří rozhodují volby na Floridě. Takže to je politika, prosím vás, kdo trošku do toho vidí, tak se musí jenom usmívat, že někdo bude vyhánět, prosím vás, že někdo bude vyhánět tyhle ty migranty nebo Mexičany, to není pravda. Nehledě na to, že politologové američtí vůbec nepočítají s tím, že by Donald Trump mohl v těch prezidentských volbách uspět, naopak říkají, že je to jenom směšná figurka na politické šachovnici. Takže uvidíme, jestli se NVO podaří ho tam implantovat, nebo jestli opravdu je tak jenom... oni tam mají ještě i další kandidáty. Další právě, on by měl být podle mého názoru jenom... Kteří se tam dostají, všichni, kteří se tam mají dostat, tak jsou prověřeni. To není nikdo, kdo by byl úplně mimo. Kdo je úplně mimo, můžeme hovořit o tom, že mimo stojí možná, protože ani nějaký důkaz pro to není, ale Ron Paul, že stojí mimo celý tento systém a segment, ale pokud bychom mluvili o Ronu Paulovi, jestli má šanci, tak ty šance jsou stupně. Minimální při jeho známých názorech pana Rona Paula, ale ještě jsem to chtěl dopovědět. Oni, ty politologové, tvrdí, že to je pouze pan Donald Trump, že je pouze mýdlová bublina, aby byl přijatelnější opravdu a skutečný kandidát, kterého tam budou chtít prosadit. Je to možný. Jeho názory pro americkou konzervativní společnost, protože Spojené státy jsou zemi, která je silně konzervativní, řekněme ve svém průměru politickém, jsou příliš radikální a jeho zvolení by bylo obrovským překvapením. A myslím si, že největším překvapením pro samotné, řekněme, architekty nového světového řádu, protože on je neřízená střela a kdyby jenom chtěl realizovat něco z toho, o čem povídá, tak to by plně rozložilo, nebo v koncovém důsledku by mohlo rozložit realizaci nového světového řádu v USA. Takže... Ano, přesně tak. A jak se díváte na potenciální kandidátku Hillary Clintonovou? No tak pokud sledujete tu aféru s těma jejíma e-mailama, ano. Jo, tak to je prostě jasný útok na ní a chtějí, jak se říká, sundat. Chtějí zdiskreditovat, je to zajímavý, řekněme, zajímavý trik, že toto na ní vytahujou. Asi zřejmě někomu není jako kandidátka příliš košer. To znamená, když to vezmeme do intencí, co jsme si povídali, pravděpodobně nespolupracuje tak, jak by měla s NVO. Ona může spolupracovat, ale může mít jiné, řekněme, konstruktivnější názory. Proto jsem říkal tak, jak si to oni představují. No, přesně. Protože ona se několikrát vyjádřila
takovým zvláštním způsobem ve vztahu k Rusku, kdy o Rusku řekla, že politika nebo politiku, kterou dělají Spojené státy ve vztahu k Rusku, by měli, jak ona to říká, by měli respektovat politicko-strategické partnerství, které po rozpadu Sovětského svazu bylo ve vztazích mezi USA a Ruskem přirozené. A když si to takhle poslechnete, tak v podstatě Hillary Clintonová se projevila nebo řekla něco, co by řekl realistický politik. Neslyšíte tam u ní zase nějakou velkou konfrontaci vůči Rusku nebo vůči plánům, které prosazují NVO. Respektive vůči tomu, co by prosazovat NVO neměli. Jo? Čili tady ta kauza s těmi e-maily, s těmi tajnými věcmi, která ona tam měla mít a správně neměla mít, tak je zřejmě tlak anebo cesta k její diskreditaci. Takový mám, myslím, názor. A jestliže se to tam v médiích náležitě propere, tak potom paní Clintonová šanci nemá. To jsme viděli v případě impeachmentu Nixona, že jo? Co udělali média. Přesně tak. Já bych jenom podotkl, že Hillary Clintonová byla na setkání Bilderberg Group v roce 2006 a potom 2008 následně ve Virginii spolu s prezidentem Obamou, který tam byl také na víkend. Oni vlastně měli nějakou jakoby vyhlášení, jeho mluvčí, že Obama byl na středozápadě a potom měl nějaká řečnická cvičení tuším v Illinois, v Chicagu a tak dále, přičemž on byl také na setkání Bilderberg Group, to znamená, že oni tam v jeden rok byli oba dva, jak Hillary Clintonová, tak Barack Obama, Hussein Obama. Oni si je proklapnou, no. Tak ono je celkem jasný, že prezident Spojených států musí být součástí Bilderbergu, jinak by nebyl prezidentem Spojených států. A protože v té době Clintonová usilovala, nebo o tom aspoň dávala vědomí, že po Barackovi Obamovi by chtěla nastoupit do toho, takže ona v tom bilderbergské skupině být musí taky. To je celkem logický, protože jak jsme se tady bavili s panem VK už strašně dávno, snad od dob GFK, tak nebyl žádný prezident, který by nebyl dosazen NVO a NVO má jako vedlejší produkt Bilderberg. Ano, ano. Včetně jejího Billa Clintona, který je součástí trilaterální komise, a tak bychom mohli přesně, ta plejáda vlastně pokračuje všude. Ano, ano. No, ještě, jestli můžu trošičku odbočit. Tady ještě, jak jsme minule měli ten článek o Windows 10, tak to ještě tady u vás pokračuje, protože byly nějaké ty mediální dozvuky i na tom sluníčkovém živě CZ vás zase obvinili, že se vlastně de facto nic neděje, jo. No tak to video obou pánů redaktorů, no tak to je výživné, to si doporučuji teda shlédnout, to ještě neviděl. To jako... Ale každopádně můžeme, když teda my jsme měli být korektní, tak samozřejmě odesílá to data bůhý kam, že jo, je tam možnost samozřejmě toho odposlechu už přímo v tom systému a hlavně teda je velká spotřeba, že jo, těch dat, protože ty jsou schopný stovky giga přenést, že jo. Windows. Já bych, Martine, možná navázal, kdyby nám pan VK řekl, co jsme tu řešili před vysíláním ohledně Skypeu, to je docela zajímavý poznatek. No, to je to zajímavé, tohle to bude asi posluchače zajímat. Nová verze Skypeu totiž se snaží obcházet proxy nastavení úplně stejně jako Windows 10. Zrovna jsme to tady řešili před zahájením vysílání. Nová verze Skypeu. Jenom tak pro vaši informaci, pokud se snažíte s novým Skypem, z jeho poslední verzi připojit přes VPN server, tak se začne odesílat skoro dvojnásobek dat. Aspoň teda v mém případě, kdy normální trafik přenosu má být někde okolo 16 KB za sekundu, 8 nahoru, 8 dolů, přibližně zhruba. No a když jsem se tady připojil přes VPN se Skypem, tak najednou ten overhead nebo navýšení toho trafiku
se blížilo někam ke 40-50 kB. Takže Přičemž kvalita zvuku byla úplně mizerná, čili tam se začíná v případě VPN spojení odesílat nějaká data úplně někam jinam. Takže jenom taková zajímavost. Takže pro posluchače rada, pokud se vám neodbitně hlásí Skype, jako se to děje mně na laptopu, nová neposlední verze, abych si ji tam dal, tak vyklikávat, nedávat. Je to tak? Rada posluchačům. Já jsem se musel ji instalovat a musel jsem si nainstalovat předchozí verze. Ono je samozřejmě potíž nebo komplikace v tom smyslu, že stejně dříve či později ty audio a video kodeky oni zastaví, podobně jako to bylo s verzemi Skypeu 3, řady 3, 4, 5 a tak dále. Jo. Čili je to stejně je to dočasné řešení, bohužel. Nevím, jak to lépe udělat. No, máme to prostě hezké a je to vidět, že Microsoft, když tenkrát koupil Skype, tak jsem si říkal, že ten komunikační systém asi půjde s prominutím do kytek. K bridičkům. No. Jinak, co se divíš, Martine, když je všeobecně známo, že Bill Gates je jeden z čelních představitelů NWO a my jsme viděli americké video před časem, kde bylo odtajněno několik čelných představitelů této organizace a na 3., 4. místě figuroval Bill Gates. To je jasné. No, ono je docela zajímavé, že Melinda a Bill Gatesovi do roku 2007 sponzorovali různé organizace na redukci populace, světové populace. A to s tím, co řekl Vladimír, přímo souvisí. 30 miliardami dolarů a různě při Organizaci spojených národů, organizace pro plánované rodičovství, nebo jak se všechno jmenuje. Jo, to jsou přesně všechno světové organizace pro řekněme, redukci populace. Oni tomu říkají kontrolu populace, je to redukce populace v těch intencích ke snížení populace ze 7 miliard na miliardu nebo dokonce i půl miliardy. Pak to teda převzal tu štafetu největšího donátora těchto institucí Warren Buffett, který investoval 37 miliard dolarů, další eugenik, nadšený entuziasta do eugeniky a dalších záležitostí ohledně regulace populace na světové úrovni. To znamená, že přesně to je v těch intencích, jak Vladimír řekl o Billu Gatesovi a Melindě Gatesových, že oni vlastně jsou strůjci těchto. Samozřejmě média o tom informovala, jakože přispívají chudým dětem třetího světa, ale ta situace je naprosto odlišná. Jenom k tomu, co jsi Vítku říkal, dodal, že Bill Gates je velkým propagátorem chemtrails. A jak známo, tam je veliké množství částic těch nanočástic hliníku, které snižují životnost mužských spermií, což se dneska už prokázalo. Takže jenom to navazuje na to, co on podporoval a jaké on vyznává cíle, to znamená snížit tu světovou populaci. Ano. Jestli bych tomu něco mohl říct, víte, ti, kdož řídí svět, můžeme o nich mluvit jako o prediktorech, kterých mluví Valery Pěky, nebo tito lidé, takzvaně v zákulisí světové moci, disponují informacemi, kterými veřejnost nedisponuje a zřejmě ani nikdy nebude smět nimi disponovat. Tady bych jenom trošku přesnil, že nemusí to být jenom věci nějaké, řekněme, konspirace nebo věci nějakému ubližování nebo něčeho zlého, ale je možné, že mají informace, že skutečně se blíží nějaký problém. Problém, řekněme, kosmického charakteru nebo solárního charakteru, tak aby byl přesnější. Například blížící se vyšší období nebo období vyšší aktivity například slunce. Informace, které se nedostanou na veřejnost, informace, které jsou přísně tajené a jelikož je možné, že vědí, že co se stane třeba za 10, za 15, za 20 let, jaká bude úroveň radiace a slunečního záření, tak už teď se snaží přijímat některá opatření, které mají takzvaně
zatemnit naši planetu. Takzvané globální, takový výraz globální stmívání, nebo global darkening. Si to můžete najít na Google. A ty chemtrails jsou součástí tohoto globálního stmívání. Je to takovou zajímavou, já nevím, možná i další diskuzi, ale já bych to neviděl čistě jako něco, co je úplně zlého nebo špatného. Protože víte, kdyby jim nešlo o jejich vlastní zadky, když to řeknu jadeně, tak oni by možná ani takové věci se nezajímali. Vůbec by nějaké trails vůbec ani nevymýšleli. Takže je třeba se na to dívat i tady z toho pohledu, že informace, kterými oni disponují ve střednědobém horizontu, můžou být skutečně alarmující, že něco se může například stát. Třeba s výkonem nebo s radiačním výkonem slunce. Což by zase nebylo úplně od věci, protože víte, geologové, když prochází vlastně zemskou kůrou a zjišťují, co se dělo na naší planetě, tak zjistili zajímavou věc, že v pravidelných periodách a cyklech na povrchu naší planety vymíral život. Vymíraly civilizace. V pravidelných intervalech. A teď si dejte velký otazník a čím to bylo způsobeno? Válkami předcházejících civilizací, což je možné, anebo aktivitou slunce. Čili je možné, já nechci tady vyvolávat nějakou paniku, ale je opravdu možné, že disponují tito tzv. Prediktoři nějakou informací, která může vést tímto směrem. A to globální stmívání, zatemňování oblohy, chemtrailing, může mít s tím přímou souvislost. Jistě, to je možné, jenomže na druhou stranu jsou tady studie a jsou validní, že od doby, kdy se používají chemtrails, tak se rapidně snižují životnost mužských spermií, takže v současné době ve srovnání s dobou před 35 lety mají muži jenom polovinu životaschopných spermií, proto se tady stává i to, že se špatně poče. Já si myslím, že to se nevylučuje. Jestliže dojde například k vyššímu radioaktivnímu a slunečnímu záření v nějaké době, tedy ze slunce, tak na Zemi se začnou rozšiřovat pouště, neúrodné oblasti a bude hladomor. Tolik lidí, kolik je dneska na planetě, už se neuživí. A to je právě... Čili snížení populace je logickým krokem. Ano, a to oni prosazují, protože tam dokonce byla cifra, že ideální stav podle nich by na zeměkouli bylo 0,5 miliardy, maximálně 1 miliarda lidí, kteří by stačili zabezpečit právě těmhletěm NVO, otrockou prací, spokojený život, byly by snížený náklady nejenom na potraviny, byly by sníženy náklady na suroviny, kterých se nedostává a možná, že to má, jak říkáte, pane VK, vliv i ono eventuální předpokládané nějaké změny na tom slunci. Nevím, tak. Ale oni každopádně jsou rozhodnuti snížit tu světovou populaci a to rapidně. Ono fakticky vyvstává otázka, proč je tolik chemtrails nad Evropou a Amerikou, respektive euroamerickým světem a nikoli tak rapidně moc nad Afrikou, která se vlastně množí mnohem rychleji, mají mnohem větší natalitu než Evropani, stejně tak jako Aziaté, když teda opomenu Čínu, kde chemtrails ovládají rovněž. To znamená, proč to vlastně nedělají nad těmi oblastmi, které se opravdu rapidně množí, mají vysokou natalitu. Protože ty oblasti budou v nějaké chvíli, v nějakém okamžiku budou neobyvatelné. Vzhledem opět k slunečnímu a řekněme třeba rentgenovému záření. Takže logicky, jasně. Je to logika a vezměte si, že je to najednou logické i s tím, jak se postupně posunuje takzvaný arabský rovník. Já jsem o tom hovořil minule. Arabové se stěhují směrem na sever, severských zemí, opouštějí své prostředí. A dokonce i biologové vám potvrdí, že jednotlivé živočišné druhy, například pavouci,
ptáci, zvířata se stěhují ze subtropických oblastí do mírného pásu a naopak z tropických oblastí do subtropického, čili směrem na sever, směrem od rovníku nahoru a na jih od rovníku zase směrem dolů k jižnímu pólu, čili směrem od rovníku pryč. Ano, to máte pravdu, nedávno se tady To znamená, vezměte si, to nemá nic společného s emisemi oxidu uhlíku. Jo, že dýcháme více a více znečišťujeme naši planetu, to s tím nemá nic společného, protože to by potom nemělo význam, aby příroda, doslova příroda, protože člověk je součástí přírody, zvířata součástí přírody, aby se jakoby instinktivně stěhovali směrem od rovníku do severních chladnějších oblastí. Takže to není způsobeno emisemi oxidy uhlíku, které produkuje civilizace, ale je to zřejmě vyšším zářením nebo vyšším energetickým výkonem slunce. A samozřejmě, že v televizi nic takového neuslyšíte. Jo, protože to by hned byla zachvácená panika, všichni by začali šílet, co se to, pane bože, děje. Ale všechno to jakoby dává najednou souvislost toho, proč do severních oblastí Evropy a obecně více na sever dochází k takovému migraci, proč jednotlivé živočišné biologické druhy se stěhují ze subtropických pásmů do těch chladnějších severních, proč je takový tlak na zatemňování průmyslových oblastí planety, to znamená Evropy nebo rozvinutých oblastí, kde civilizace, normálně Evropa, Severní Amerika, a proč zbytek světa okolo rovníku se jakoby nechává ladem. Nikdo tam nepomáhá, nikdo tam neinvestuje nějaké prostředky do podpory populace nebo nějakého průmyslu. Jakoby najednou nebyl zájem starat se, aby profitovala třeba Afrika. Není tam zájem. V oblasti severní, teda v oblasti střední a jižní Ameriky, nebo řekněme okolo toho rovní Kariby. Najednou je vlastně takový jakoby tlak na ty lidi, že se jako přesunou směrem na sever do Spojených států. Já bych vám do toho vstoupil, protože my tady máme ještě posluchače na Skypeu, já ho vyzvu, jestli nás teda slyší, aby se zapojil do hovoru. Jo, slyším. Pak povídejte, máte prostor. Tak já jsem vás nechtěl rušit, jako poslouchal, ale já jsem měl spíš ohledně té Ameriky jiný dotaz. Mě by zajímalo, já jsem tak půl roku možná nazpátek četl článek, někde tuším, že na ACčku, že Amerika, že vlastně ta populace těch 300 milionů lidí, tak skoro 50% z nich je na nějakých sociálních, na nějaký sociálce, jakože pobírá nějaké ty sociální jako výhody nebo něco takového od státu. Tak jsem se právě chtěl zeptat pana VK, jestli něco o tom neví, nebo jestli je to teda kachnéko, nebo jestli je to fakt, jakože fakt něco pobírají. Pak vím, že měli stát mi nějak kreditní karty, státní obchody, do kterých chodí nakupovat, ve kterých jsou produkty bez reklam, že prostě jsou třeba v bílém celofánu a jenom popis anglický, co to je. Jasně, rozumím. Takže jestli k tomu můžu něco říct? Ano. No. Prosím vás, ten údaj amerického ministerstva práce o tom, kolik je ve Spojených státech chudých lidí, takzvaně chudých lidí, tak na hranici chudoby je to 100 milionů Američanů. 100 milionů. Pokud by to bylo 150, tak už by to byla polovina Američanů. 50%. A tady spíš jde o tu terminologii. To znamená, jestli z nás zajímají chudí lidé, nebo ti, kteří jsou na hranici chudoby, anebo ti, kteří berou nějaké příspěvky, nějaké takové ty sociální benefity, tak to není jedno a to též. Těch sociálních benefitů tam bere daleko více lidí ve Spojených státech, protože k tomu, abyste měli přístup k nějakým sociálním benefitům, tak nemusíte nutně patřit do skupiny lidí na hranici chudoby. Jo? Takže pokud někde proběhla informace, že 150 milionů lidí v Americe bere nějaké, řekněme, v uvozovkách sociální benefity, i když hodně jako v uvozovkách, protože to si nemůžete představit jako v České republice, sociální benefit v Spojených státech, tak pod tím, co to je ten sociální benefit, tak je to například je to snížení daně
z příjmu na rodinu, například o 0,5% nebo 1%, jo? Takže je to sporné, jako říkat, co je benefit a co není, ale řekněme z pohledu takové nějaké objektivity, tak pokud řekneme, že 150 milionů Američanů využívá, tak to je lepší, využívá možnosti v americkém systému a čerpá od státu nějaké slevy na čemkoliv, nebo benefity čehokoliv, tak lze to číslo považovat za legitimní. To ano. Oni v tom článku doslova psali, že polovina Američanů je závislá na nějakých dávkách od státu. No přesně tak. Jako, tak já jsem to četl taky, já to je pravdu. Tak oni, když mají právo pobírat ty dávky, tak proč by je nepobírali? Že? I když mají závislost, víte, něco je závislost, to je takový slovní konstrukt. Já bych mluvil o závislosti jenom u těch skutečně chudých, kteří jsou na hranici nějakého toho životního minima nebo hranice chudoby. To je těch 100 milionů. To je oficiální číslo. Ale zároveň ve Spojených státech je spousta lidí, kteří jsou nebo fungují takzvaně mimo systém. Těch lidí je strašně moc ve Spojených státech. Jako v České republice. To bych zase trošku rozvedl. V České republice máte oficiálně nějakých 500 000 nezaměstnaných, ale ve skutečnosti jich jsou 2 miliony. Jo? To je taková... proč? Jenom pro zajímavost. Jak to funguje v České republice? Já jsem to už psal několikrát na článcích v Aeronetu. Tak to jenom vysvětlím velmi rychle. To, co se my jsme o tom měli podrobný pořad, pane VK, tady. Ano, je to pouze takzvaná strukturální nezaměstnanost, ale plošná nezaměstnanost. Co je to plošná nezaměstnanost? To je nezaměstnanost lidí, kteří hledají práci, ale nemůžou ji najít. Strukturální nezaměstnanost je taková nezaměstnanost těch lidí, kteří se přihlásili na pracovní úřad. A to je obrovský rozdíl. Protože pokud vy máte a pobíráte nějaký důchod, jakýmkoliv způsobem, nebo pokud máte nějaký příjem, ale potřebujete další práci a jinou práci a nemůžete ji najít, tak nejste nezaměstnaný a nespadáte do tabulek nezaměstnanosti. Ale vás to neuživí. Vy hledáte práci, vy potřebujete práci a jste tudíž nezaměstnaný. Jo? Čili tady tím způsobem se nejenom v České republice, ale i ve Spojených státech a jinde uměle, takzvaně statisticky snižuje nezaměstnanost. No, že se rozlišuje mezi strukturální a plošnou nezaměstnaností. Ono by se dalo taky jako říct, že řada lidí třeba sice chodí jako na úřad práce a je takzvaně nezaměstnaná, ale taky plno lidí dělá třeba například na černo, což je vlastně bohužel současné demokracie, že jo. Je to mimo systém. Celkově jako konflikt, jo. Já mimochodem, já nežiju v Čechách, já žiju už 5 let v Bulharsku, takže to vidím i tady trošku jakoby z jiného pohledu. Já vás přeruším, protože máme hovor, já bych ho přednostně vzal a pak to můžete samozřejmě dopovědět, takže hezký večer, svobodný vysílač, slyšíme se. Hezký večer, tady Lenka, prosím vás, já jsem to teda zapla až teď, já jsem nemohla dřív poslouchat, zřejmě je jiný téma, ale já bych se chtěla zeptat na něco ohledně utečenců, můžu? No to se můžete samozřejmě. Tak pana VK, jestli by věděl, nebo někdo tam, takhle je mi podivný, že prostě když my jedeme, nebo od nás někdo do Afriky, tak se musí naočkovat všem možným. A vlastně ty lidi sem proudějí v různých davech. Jestli ty lidi někdo zdravotně kontroluje a že o tom vůbec jako není slyšet třeba, že už chytli, já nevím, 10 lidí z TBC nebo se žloutenkou, nebo to jsou všichni naprosto zdraví ty běženci, co sem jdou. To je otázka. Prosím vás, to je informace, jestli už zachytli nějaký prostě třeba s nakažlivýma chorobama, nebo jestli na to úplně kašlou. Prosím vás, tyto informace jsou vedené v režimu tajné. Takže... Pokud se něco takového objeví, tak nesmí se to dostat do médií. Protože by to způsobilo paniku mezi veřejností. To jsou informace vedené v režimu tajné. Ale dá se to vydedukovat, že se budou dělat nějaké prohlídky, protože teďka schválila vláda další 1 miliardu na utečence
a spekuluje se, že to je právě na úhradu o něch prohlídek. Léčby, ano. Abych nezapomněl, jenom bych do toho vkročil jednu věc. Mě strašně rozčililo včera usnesení české vlády, jestli jste to sledovali. Česká vláda během jednoho jediného zasedání schválila jedním dechem 140 milionů pro pana ministra Chovance a jeho ministerstvo vnitra na řešení té imigrační otázky, aby mohli takzvaně nabrat více policistů na jejich ochranu. Na jejich ochranu, ano. Na jejich ochranu, jejich, těch uprchlíků. A při tom samém zasedání druhým dechem zamítli pouhých 20 milionů na záchranu klokánku. Ano. Na záchranu klokánku zamítli. Čili já jsem úplně vybouchnul, já jsem vyprsknul, já jsem hned napsal článek. Protože a to na příští rok překlepli miliardu. No mně z tohle tak smutno, protože to je likvidace českého národa. Ty malé chudé děti, které trpěly, které byly týrané, které konečně našly nějakou tu lásku tam u těch maminek, těch náhradních maminek v těch klokáncích, tak prostě pro ty děti prostě peníze nejsou. Ty děti půjdou po žebrotě, nebo nepůjdou po žebrotě, oni je přesunou k nějakým komerčním pěstounům, kteří na nich budou vydělávat a nebudou si moct vytvořit žádný vztah citový k nim. Protože o tom už jsme mluvili, oni nesmí si vytvořit k ním ten citový vztah. Takže ty děti na tom budou strašně bité. Paní Lenko, já bych prosím vás rád něco řekl. Která by zajišťovala zájmy českého lidu. A to je to nejsmutnější. Takže pro paní Lenku, ano, na příští rok je na imigranty schválená miliarda. A ještě bych dodal, že nám tito psychopaté budou nadávat, že my prý vyvoláváme podle premiéra Bohuše Sobotky, my vyvoláváme v lidech ty nejprimitivnější pudy. Já si myslím naopak, že to je, pokud člověk schválí peníze někomu jinému, a jen ne nám, jen ne obyvatelům české země, to znamená, že je vymknutý z kloubů náležitosti k nějaké komunitě. A to není opravdu nic dobrého pro naše čelní představitele, které jdou vlastně fakticky proti vlastní komunitě, vlastním národu, vlastním obyvatelům. Na úřadu vlády mají... Je to s prominutím připadá, jako kdyby Pichot viděl peníze a vyplatu nedal manželce na rodinu, ale odnes to nějakým milenkám, jo? A s nima to rozházal. Na úřadu vlády, prosím vás, jenom řeknu jednu věc. Na úřadu vlády mají 2 telefony. Jeden telefon vede do Bruselu a druhý na americkou ambasádu na Tržní ulici v Praze. A jak zvoní tyto telefony, tak takovou politiku, zrovna když někdo zavolá, tak zvednou, napíšou si to do bločku, do notýsku. Oni se smějou panu Kim Jong-unovi, respektive těm jeho pobočníkům, že tam chodí kolem něho a do těch notýsků si zapisujou. Jo, znáte ty fotografie. Oni se tomu smějou. Jenže takto funguje česká vláda. Tam má obrovský notes, do toho píše instrukce z americké ambasády, instrukce z Bruselu a ty informace a ty příkazy implementuje do českých zákonů proti zájmu českého lidu. Dobře. Taková vláda... Já se omlouvám, paní Lenko, budeme muset končit, takže se nezlobte, mějte se hezky, naschlem. Takže... Vladimíre, ty jsi ještě něco chtěl? Já jsem chtěl odpovědět paní Lence, ale my tady napříště uděláme řád, protože se nejde, abychom tady mluvili půl hodiny, opakovali se, když je tady třeba něco to. Ale nic, to se domluvíme před příštím pořadem.
Tak. Jasně, ještě tady máme posluchače na Skypeu, jestli nám tak, já jsem jako chtěl pokračovat ohledně toho Bulharska, protože když se bavíme o těch imigrantech, tak samozřejmě i Bulharsko je... To jenom bych poprosil stručně, protože už budeme muset dneska končit přesně, jak jsem se dozvěděl. Tak ve své podstatě realita je taková, že Bulhaři řekli, že na to nemají peníze a prostě na to nejsou peníze. Stejně tak jako třeba zdejší romská populace nedostává sociálky nic, jo, ale je vidět, že úplně fungují oproti našim českým Romům úplně jinak. Jo. A jako tím jsem chtěl prostě říct, že prostě tady se prostě jako vůbec nezastavujou, jo, tady ani nezastavili, jako. Prostě buď míří dál do Evropy, nejspíš do Česka, nebo Slovensko, nebo prostě Maďarsko, jo, nebo Srbsko, ale prostě jako takový, jako Bulharsku se vyhejbá jak neuvěřitelným způsobem, jako, takže to je ohledně toho Bulharska. Dobře. Děkujeme za postřeh. Takže já bych našeho posluchače odpojil od Skypeu. Děkujeme moc za vaše postřehy, protože budeme muset pomalinku končit. Takže posluchač už je pryč. Takže já bych vám poděkoval všem za účast ve vysílání a jestli teda, pane VK, máte ještě něco na závěr a pak bych to předal Vladimírovi a pak bych se rozloučil. Tak. No, závěrem jenom bych chtěl říct, že klíčovou otázkou nyní v České republice nebo pro české občany je přežití českého národa. Protože to, co se děje, cestu a kroky, které zvolila česká vláda i ve vztahu proti českým dětem, které potřebují největší pomoc. To všechno ukazuje na to, že vláda České republiky nastoupila takovou cestu, která jde proti existenci českého národa. A každý se musí sám osobně zasadit o to, aby taková činnost, aby bylo činěno přítrž, protože já se obávám, že pokud lidé se neozvou a neřeknou dost, tak český národ nemá šanci na přežití. Bohužel. Vladimíre? Já bych jenom řekl, že k tomu, co říkal pan VK, není co dodat. Chtěl jsem říct něco podobného, takže se s posluchači zatím loučím. Já už jsem si rovněž řekl své a fakticky to souzní, koreluje s tím, co řekl pan Vladimír a pan VK, takže to je ode mě také vše. Ještě Johanko? Já také souhlasím s tím, co řekl pan VK a Vladimír a přeji všem posluchačům, aby měli pevné zdraví a hlavně veselá mysl i v tomto smutném čase, ale veselá mysl půl zdraví. Také se s vámi loučím, vážení posluchači. A hlavně, aby měli zdravý rozum. To je potřeba. Takže já vám všem děkuju a loučím se s vámi z kladenského studia a budeme rádi, když příště budete opět poslouchat. A Vladimíre, máš ještě něco? Ne, jenom přeji všem posluchačům krásný, klidný letní večer. Dobře, naslyšenou, vážení přátelé. Večer. Tak děkuju, pane VK, a brzy naslyšenou. Takže my se loučíme a poslouchejte dál Český svobodný vysílač.